Dobrý den. Už víme, jak funguje princip jednotranzistorového zesilovače a dnes se podíváme na takzvané vazby mezi zesilovači. Vzpomeňme si na dvojbrany, kdy pokud dvojbrany zařadíme do kaskády, to znamená takhle, tak jejich zesílení se navzájem násobí. Velmi často se může stát, že potřebujeme větší zesílení, než dosáhneme jednotranzistorovým zesilovacím stupněm. A proto je potřeba ty jednotranzistorové zesilovací stupně řadit dva nebo více do kaskády. Jak je navzájem popropojovat? Já jsem si tady připravil takhle obrázek a teďko se podíváme na to propojení. Já ho budu malovat červeně. Tak nejjednodušší vazba je takzvaná přímá vazba. Přímá vazba znamená, že to prostě takhle propojím. Má to své výhody a nevýhody. Tady musí být oddělovací kondenzátor, víme z minule proč. Tady na výstup také, tady je napájecí napětí a tady je zem. No, jakou to má výhodu? Ta přímá vazba ten signál přenese bez jakékoliv degradace. Ale propojili jsme si v podstatě stejnosměrně ty dva stupně. Takže když budeme řešit pracovní bod, tak musíme řešit první rovnici, druhou rovnici, ale pak musíme řešit tuhle rovnici, tenhle úzel a tuhle rovnici. A máme to 1, 2, 3, 4, 5 smyček a dva úzle. To znamená, že to budeme řešit soustavou sedmi rovnic a to je velmi komplikované. Takže jak bychom to mohli udělat jinak? Je to něco za něco. Tady není žádná degradace signálu u té přímé vazby, ale je tam složitý výpočet pracovního bodu. Podíváme se, co kdybychom sem dali kondenzátor. Tak zase na vstupu bude vazební kondenzátor, na výstupu bude taktéž vazební kondenzátor. Já teď ale tadyhle mezi ten jeden stupeň a mezi ten druhý stupeň dám také kondenzátor. Vznikne mi kapacitní vazba. No, co ten kondenzátor tvoří? Ten kondenzátor mi společně se vstupním odporem tohohle zesilovače tvoří horní propust. Takže já jej musím navrhnout tak, aby mě neodfiltroval část pásma, které potřebuji, aby prošlo. Tedy zlomová frekvence té horní propusti, tvořené tímto kondenzátorem, musí být nižší, než je nejnižší frekvence, kterou chci přenést. A další nevýhoda je, že takovýto zesilovač rozhodně není schopen zesilovat tedy stejnosměrná napětí, tedy být na vstupu stejnosměrného milivoltmetru třeba. Co se týče výpočtu pracovního bodu, tak tenhle kondenzátor mi stejnosměrně oddělil ten první a druhý stupeň, takže ten druhý stupeň se počítá na dvě smyčky a zesilovací činitel a ten první stupeň se počítá taky na dvě smyčky. Každý sám za sebe, každý zvlášť. Takže výpočet je tady jednoduchý, ale jsou tam drobná omezení ohledně té horní propusti. Co se týče nějakého dalšího přídavného zkreslení, tak ten kondenzátor tam nic škodlivého nezavádí. Takže toto je jedna z nejpoužívanějších vazeb. Co by mohla být další vazba? Já bych tam mohl použít transformátorovou vazbu. Transformátorová vazba. To znamená, já tady místo toho kolektorového odporu dám primární vynutí transformátoru a sekundární vynutí transformátoru zavedu do dalšího stupně. Čím se tohle bude lišit od té kapacitní vazby? Ten transformátor také nepřenese stejnosměrné signály, takže co se týče oddělení, stejnosměrného oddělení těch dvou stupňů, tak jsme na tom stejně jako u kapacitní vazby. Pracovní bod se počítá u každého stupně zvlášť. Jaké to má nevýhody? Pokud by se jednalo o zařízení nízkofrekvenční, tedy v oblasti od
jednotek, desítek herc po nějaký jednotky, desítky, stovky, malý stovky kiloherc, tak by ten transformátor měl nějaké železné nebo feritové jádro a to jádro by způsobilo nelineární přenos, protože to jádro má nějakou nelineární hysterezní smyčku, takže kromě toho vlivu stejného jako kapacitní vazby, by tam na tom transformátoru ještě docházelo k nějakému zkreslení signálu. Takže to působí, že to je horší než ta kapacitní vazba. A druhá věc, transformátor je dražší a zabere více místa. Takže z tohohle pohledu oproti té kapacitní vazbě to přináší pouze nevýhody a vypadá to, že není důvod to používat. Důvod používat to je tehdy, kdy pracujeme s vysokými frekvencemi, kdy tam bude vzduchové jádro. Takže tam nedochází ke zkreslení. A kdy navíc vynutí toho transformátoru, tedy jeho indukčnost, ještě použijeme na něco. Pokud totiž my semhle přidáme hodné kapacity, tak nám vzniknou paralelní LC obvody, které mohou být naladěny na nějakou rezonanční frekvenci a potom je možné tedy, že vlastně jsme si vytvořili pásmovou propust druhého řádu tady a druhého řádu tady, takže dohromady pásmovou propust čtvrtého řádu. Takže se tohle vysloveně hodí do úzkopásmových vysokofrekvenčních zesilovačů, kde navíc ten transformátor nebude nijak rozměrný ani drahý, protože pokud se budeme pohybovat někde okolo gigahertzu, tak už je to otázka řádově jednotek nebo dokonce necelých závitů, tedy závitů vytvarovaných jenom obloučkem drátu nebo třeba obloučkem na plošném spoji, čili žádný drahý transformátor tam není. Takže pro vysokofrekvenční zesilovače se toto používá. Kde se použije transformátorová vazba u nízkofrekvenčních zařízení? Tak je takový zvláštní případ, něco jako obecní rozhlas nebo školní rozhlas a podobně, kdy potřebujeme audiosignál rozvést na větší vzdálenost. Pak ta vazba není mezi zesilovacími stupni, ale mezi zesilovacím stupněm posledním a zátěží. A to tak, že poslední zesilovací stupeň, já to teď nakreslím, zjednodušeně, on ten stupeň většinou má transistory 2, ale tak daleko jsme se ještě nedostali. Kdy ten poslední stupeň pracuje přes zvyšující transformátor do nějaké dlouhé linky a na konci je snižující transformátor, který pracuje do reproduktoru. Proč tomu tak je? Je to proto, že na té dlouhé lince při vyšším napětí a menších proudech jsou menší ztráty. Důvod je stejný, jaký je rozvod energie jaksi vedením vysokého napětí. Akorát, že tady to napětí není vysoké v kilovoltech nebo víc, ale velké asi tak okolo 100 voltů. Takže to je zvláštní případ transformátorové vazby použité na výstupu. Takže to je, co se týče vazeb mezi zesilovacími stupni. A pak existuje další speciální vazba, o které se budeme bavit příště. A to, když část energie z výstupu přivedeme přes vazbu zpátky na vstup, a té se říká zpětná vazba. Ta nás čeká v příštím výkladu. Děkuji za pozornost.